Jak se jmenujete? Jmenuji se Stanta Pitner. Stanislave, vy už jste tu taky byl, že jo? Ano, byl. Kolik je to let? 4 roky. Ale každopádně za tu dobu jste určitě udělal nějaký pokrok, ne? No, já jsem strašně moc rád, že jsem to nevzdal a že jsem vlastně šel dál. Tak já vám popřeju hodně štěstí. Od januára přes leto a celým rokom já blázon lúbil jsem tě a zostal len otrokom. Děkujem ti, že jsme spolu žili, preťa jsem si žili. Nepoznáva seba, kedy tě nepoznám. Bolo mi tam to ale padlo trošku jinam, ne? To nešlo od začátku. Pasám. To, čo som s tebou zkusil, s nikým už nemusím. Měl jsem náběh na to, že si přetužili, ale neměl jsem naštěstí po ruce nožík. Něco jsem pokazil? Ne. Ono to vypadá, že asi sám nepostoupíte, Stando. Ono se vás tady dneska sešlo víc s takovou tou, jak se říká, drobnou smůlou. Mně napadla taková věc, jo. Ivan, stačí. Chcete porota ještě na podium? A radíme. Chlapci, prepáčte, my vám ho ukradneme. A radíme, těž, pojďte. Ještě volají vás zpět, pojďte. Strašně bolí hlava a zdá se, že mi bude hůř. Vy jste samostatně nepostoupili, ale mám pro vás takový návrh. Jestli byste byli ochotní takhle ve třech secvičit jednu píseň, kterou bych vám vybral, jako boyband, společně. Osobitně byste nešli ďalej, ale Kubo si myslí, že kdybyste fungovali jako trio a zkusili si něco nacvičit, že vaše šance jsou velké. Poznajúc televizního diváka si myslím, že byste se těšili velké oblube. Ale nebojte se, nemusíte teď. Dáte si na to prostě hodinku, dvě a pak nám něco předvedete. Jste ochotní teda pokračovat? Mně to nevadí, proč čekat další rok, když legrace může být ještě letos. Stanislave? Já stejně zpívám rád a zpívat budu dál, takže... Takže jo. A Ivane? Já jsem se spýtal, aby zpívali Michala Davida pár psátů. Stačí mi. Takže budete zpívat Michala Davida. Dobře. Tu máš nové trio, nějak si to nazví. Kandráč, Zlátek, Bitner. KDB. KDB je super název. A už teď vám můžu slíbit, že vystupujeme za 3000 euro.